Skandální příběh muže, který během války poslal na smrt tisíce lidí. Zemřelo kvůli němu 44 dětí. Myslel si, že nebude nikdy dopaden a zatčen. Dovolil si dokonce vrátit se na místa svých zločinů. Později mu ale ochranu poskytovaly německé a americké tajné služby. Všichni to věděli. A po všechna ta léta mu svěřovali nejtemnější mise. Obchodování se zbraněmi, sledování, vojenské převraty, mučení. Byl to on, kdo dával rozkazy, jak udeřit, aby způsobili co největší bolest. Pátrání po Klausovi Barbím. V neděli v 21 hodin na CS History.